Já vítám všechny diváky a hráče, co hrají na superpařbě. Dneska tady máme další video a já jsem si řekl, že bychom mohli pokračovat v těch detektivkách. Každopádně ještě ze začátku mám tu pro vás soutěž, ano, protože už soutěž dlouho nebyla, tak budeme soutěžit dneska o Infernus. So you wanna be a player. Uděláme to zase jako obvykle, já vám dám nějakou otázku, podle náhodného generátoru potom najdu vaši odpověď, ten kdo bude vylosován, tak vyhraje tady tento Infernus. A jaká vlastně bude otázka pro tuhle soutěž? Jelikož zase tu máme detektivku, tak se vrátíme zpátky do minulosti a moje otázka zní, kdo byl vrahem v první, úplně v první detektivce, co jsem natáčel? Je to celkem jednoduchá otázka. Co budete muset udělat, tak buď se zamyslet, pokud jste hráli detektivky, a nebo se podívat na moje starší video, kde jsem to vlastně vyšetřoval tady tento případ. Každopádně já sám jsem se rozhodl udělat anketu, jak se vám vlastně detektivky líbí. Ta anketa bude teďka v popisku v odkazu, jo, je tam hnedka jako první řádek, takže prosím vás na to klikněte a jsou tam otázky, jestli ano, že vás to vlastně baví tady tyto detektivky, jo, že plníte nebo že máte splněné, anebo je tam další možnost, kterou můžete zakliknout, buď čekáte, až vydám jako já video a vy potom jenom srávnete ty prachy za tu detektivku, že vlastně přejdete rovnou za vrahem a přímo jako ukončíte to, jo, že vůbec nebudete vyšetřovat, nebo je tam ještě třetí možnost, že prostě nehrajete vůbec a vůbec vás to nebaví. Takže pro mé osobní vyhodnocení bych byl rád, kdybyste klikli na ten odkaz, jo, nejsou tam reklamy, nic vás to nestojí, prostě 3 sekundy času tam jenom kliknout, podívat se na to a já potom to zhodnotím. Každopádně pojďme teda pokračovat, tady teda tento Infernus je přihlášen do soutěže, jak je tady napsaná na SPZC, jeden z vás ho může vlastně vyhrát. Tak jo, pojďme na to, jo, dobře, ještě nepojďme na to, je tu kolo, jasně, jsem si ho sem dal, protože jsem na to minule zapomněl, u mého baráku tam stálo kolo, já jsem na něho nasednul a mně se přidalo omylem do slotu, jo, jakože do garáže. Já vůbec nevím, koho to kolo bylo, protože stalo kousek u mého baráku, jestli naproti nebo tak nějak, a prostě se mi tam přidalo, takže pokud je tady majitel tohoto kola, tak ať se mi přihlásím a to v garáži, tak bych mu ho poslal zpátky, takže sorry, že jsem ti asi nějakým způsobem srábnul, ale to nevadí, kousek odsud je policejní stanice a pojďme se už pustit do samotného videa. Jo, díky, díky, fakt super, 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 díky. Moc děkuji, Frenzy, doufám, že ti to stálo za to. Tak, jsme tady na policejní stanici, já to tady obmrknu a tady to máme. Takže vyšetřování případu a pokud se nepletu, tak nás zbývají už 3 poslední detektivky, což dneska splníme tady tuto, Family is Love, a tak potřebujeme hodnost už veterán, já takové hodnosti už mám, takže co nás čeká, už pouze rozkliknout a jsme tam. Dobrý, dopravte se na místo činu. Dobrá, toto už známe, tuhle tabulku, tu už si nemusíme číst, tak a pojďme si přivolat náš dopravní prostředek, který jsem si právě koupil, nevím, tyjo, co se tady páří, auta nebo co. Dobrý, to necháme tady bokem, ať si dělají co chcou, ale každopádně já jsem si něco koupil. Já jsem si koupil Mavericka. Ono vlastně, aby jsme se co nejrychleji dostali na nějaký určitý bod, nebo aspoň pro mě, vám to stejně střihnu, tak pro mě to bude určitě jednodušší tam zaletět. Každopádně musím se ještě podívat vlastně, kde my budeme. Ty, proč mi neuložili barvy? Je, já jsem nedal uložit asi tuning. No. To se fakt může stát jenom mně. To se fakt... Tyjo, cože, já jsem si říkal, že aspoň tím vrtulníkem, když už ho budu mít, že se nezničím, jo, že prostě spotřeba Infernusu klesne a já sotva vyletím od základny a mě se ten Maverick rozbije, tam rozletí na sračky. Tyjo, je to možné, já musím zpátky tam. Mimochodem tam nahoře je to pytel po mně, že? Asi jo, tyjo, to jsem bouchl v takové výšce, skvělý. Dobrá, už je všechno v pořádku, mám konečně svého vrtulníka, policejního, ano, přesně na vyšetřovací případy a teďka bych se musel brodit tam, jo, prostě těma zatáčkama a zničil bych se, takže proto teďka to přeletím a pokud se nepletu, tak tady bude mít zrovna prvního člověka, možná u té chatrče, nevím ještě o co se tak jedná, co se stalo, ale dobrá, takže budem teďka právě přistávat, hlavně opatrně, protože tady v tomto vrtulníku se člověk zničí raz, dva a nechtěl bych to fakt dělat znovu. Tak, tady krásně přistrém, bude stejně úplně z toho na větvi, že mu tady přistál po 100 letech vrtulník, tak možná to ještě nikdy neviděl, ale pojďme se zeptat, co vlastně se děje, nebo co se stalo. Jo, jinak připomínám, že vlastně klávesa pro detektivky byla teďka změněna na Enko, takže říkal jsem to v updateu, tak jenom abyste byli v obraze. A strejda, už jsou to 3 dny, co jsem nahlásil loupež. V trezoru jsem měl velký finanční obnos, byl otevřen a peníze jsou fuč. Druhý trezor je nedotknutý. Před pár dny jsem chatu půjčil synovci Tomovi.
chtěl si zarybařit, ale je to dobrý chlapec. On v tom prsty nemá. Rybář, který mi volal, že se tu něco děje, říkal, že viděl z dálky jednoho maskovaného muže utíkat z chaty. Dobře, strejdo, dobře. Tady to teda můžem asi trošku prozkoumat, jestli tady něco najdeme, či nenajdeme, protože já vím, že ty... Pozor, najdeme, určitě najdeme, protože jo, trezory, jo, tady nějaká audiosestava, není to náhodou, toto je podobné strašně jak ten Atomasův dům na ostrově. Každopádně pojďme prozkoumávat, takže tyho leopardíku, nebo tygři dokonce kůže, ty jo. Tak, tady určitě něco bude, jo, detektivka, otevření byla použita hrubá síla, není to žádná precizní práce. Zřejmě to byl amatér, možná udělá klasickou chybu a začne ve velkém utrácet peníze. Dobře, toto mějme na paměti, že vlastně ten člověk asi bude teďka trošku na penězích ujíždět si, ale to nevadí. Tak, nebo sice vadí jako, ale mě zrovna ne. Vypadá to tu jako po pořádné pařbě. No jo, no, na super pařbě musí být pořádná pařba, o tom žádná. Tak jo, tady se asi nějakým způsobem slavilo, ukáž, bude třeba, já nevím, nějaká kazeta tam nebo něco takového. Co máme tady? Tam máme nějaké papíry, což máme důkazů 2 ze 2, což znamená, že asi tady už nic nebude. Dobrá, nás to táhne za dalším člověkem, podíváme se na mapu, jak daleko to je. Jo, downtownu, dobrá. O můj bože, strom zpátky dolů. Jídlo, ale máme tady člověka. Kdo seš? Synovec, strýc Ben mi řekl, co se stalo. Měl jsem tam drobnou oslavu, ale já s ním nemám nic společného. V té době, kdy se to stalo, jsem byl na výletě v Las Venturas. Vrátil jsem se včera. Byl jsi v Las Venturas na výletě. Dobrá, já jenom obkouknu, jestli tady... Ne, důkaz nám to žádný nehodilo, takže... Víte co, skočíme si na jídlo. Ne, tak to nás asi tady nepustí teďka. Ale tady asi nic nebude. Asi nás sem jenom dovedlo, že tady asi synovec pracuje. Ale OK, a jinak kdyby měl ty prachy, tak... No moment, má auto. To auto koupil si teďka, nebo už ho má nějakou dobu? To těžko říct, uvidíme, jo? Jestli jako nezačal ten synovec najednou teďka utrácet, jo? Protože tam to bylo i řečeno vlastně u toho trezoru, že člověk, co bude mít asi ty prachy, tak zřejmě bude celkem v balíku, že jo? Tak jo, tady nás to zavedlo hnedka kousek k autoprodejně, tady Van Cars, tak tady... Máme takovou přistávací plochu, což je skvělý, jinak já bych se zase rozemlel někde. Přistaneme opatrně. No nicméně, tady máme nějakého člověka, což nevím, jak nás sem to zavedlo prodejce Vankar. Ne, bohužel vám nedokážu pomoci, v poslední době tu nikdo nebyl. Jako jsme tady byli, kdyby náhodou... Jo takhle, že by si ten synovec vlastně koupil to žluté auto ve Vankarsu a tím vlastně jako utratil ty prachy, chápete, no, že aby jsme zjistili, jestli si ho koupil teďka nebo už ho má nějakou dobu, ale tak dobrý. Táhne nás to dál, já se pojám rychle na mapu, jaká dálka to teďka bude, ale nás to žene furt potom San Fierro, což je skvělý teda, ale s přistávacími manévry to bude trošku složitější. Jo takhle, takže my máme teďka prověřit všechny tady tyto autoprodejny drahých aut, jestli si náhodou někdo tady nekoupil auto, dobře. Prodejce Otos Auto. Ano, dokonce to byl velký kšeft. Parta mladíků zde vykoupila ty nejlepší auta, platili v hotovosti. Auta jim předváděl kolega, který je nahoře, možná vám poskytne nějaké info. No skvělý, takže asi ta parta mladíků. No, nebudem to teďka ještě nějakým způsobem závěrovat. Závěrovat, to je zajímavé slovo. To je fakt zajímavé slovo, jsem chtěl nějak ukončovat nebo zavírat ten případ, takže dobře. Zeptáme se ještě tohoto týpka. Všechna auta chtěly ve žluté barvě. Turismo jsme žluté neměli na prodejně, tak si musel pro auto jít do skladu, do doku. Pokud budete mít štěstí, možná ho tam zastihnete. Turismo žluté, takže oni chtěli žluté auta. Tyjo, synovec má taky žluté auto. Rychle do doku, ať ho ještě zastihneme, což teďka mi teda, jak už jsem se zastavil poprvé u toho auta, ještě než jsme dojeli do toho Vankarsu, tak mě to napadlo, jo, že on vlastně by mohl za ty prachy si koupit auto, jo, protože dělá v tom chicken burgeru nebo co to je, jo, takže on vlastně asi nebude jako moc prachatý, že jo. Nechci teďka nějakým způsobem urážet lidi, co třeba dělají v McDonaldu, protože vím, že je to šíleně těžká práce. Abych z toho tam byl úplně v hajzlu, takže asi pro mě tato práce by nebyla. Každopádně vím, že tam s lidma celkem dost vyjebávají. No ale pojďme se vrátit zpátky sem. Jo, takže tady jsou ty doky. No, šersa jsem prostě, ježišmarja. Opatrně. Musíme si na to dávat pozor. Tak, vystoupíme.
a zeptáme se tohoto dalšího týpka. Strážník už odešel. Do doby, než mu nezazvonil mobil, byl úplně v pohodě, pak celá znervózněl. Velice spěchal, skoro prorazil rampu. Do telefonu křičel o setkání při vysílači. Že by mu ten synovec, když jsme byli teďka u synovce, tak je možné, že mu zavolal, že se stalo něco špatného. No, moment. My tady máme další důkaz. Ale teďka nevím, jestli důkaz jakože studma už, a nebo důkaz, já nevím, kdy mi teďka přibyl. Každopádně, moment. Já se zkusím ještě tady opatrně nahlídnout do této garáže. Nicméně pojďme teďka tam k tomu vysílači asi. Já jsem možná dělal nějaké intro, což si pamatuju. A pozor. Tady máme ty krasavce, nemyslím ty typky, ale ty auta. Dobrá, tak kluci, vy budete určitě v prdeli, jak vidíte tady vrtulník přistávat s nápisem policie. Tak hoši, co pak se stalo na té oslavě? Počkat, tady vidím ještě něco na zemi, tak možná to bude důkaz. Ne, nechci mě to chytnout, ale... No, možná taťka asi to spořil na takové auta. Nerozumím teďka tím, co mi chtěl básník říci, ale dobrá, zeptáme se tohoto typka. Petr Casey, si to čtu dobře. Jsem Petr Casey, ano, můj otec mi dal peníze, nevím, odkud je vzal, nestarám se. Počkej, otec ti dal prachy? Kamarád, my jsme nic neukradli, peníze nám dal Petrův otec na usmíření se, protože celé jeho dětství promarnil v base. Žene nás to někam dál, tyjo, už se to zase začíná rozvíjet na celkem dlouho. Moment, já ještě teda tady prozkoumám nějaké ještě důkazy, ale ty tady možná nebudou. Hoši, pozor. Jo, mě to ukázal asi u toho auta. Dobrý, hoši, já vám to... Ježiši, já jsem ho zabil. Ne, tady něco ruplo strašně, já jsem myslel, že se ho zabil. Víte co, dobrý, sorry kámo. Už to nechám, já jsem chtěl zase jim otlačit auta, ale nebudu to už dělat jak minule. Dobře, letíme teda prozkoumat další důkaz a zvědavit, co to zase bude. Moment, kdo je tohle? To možná bude... Jo, otec toho Petra tohle, jo, takhle. Tamto nahoře byl ten Petr Casey, to byl asi jeho friend, tam ten vedle, a toto je jeho otec. Jsem Casey, přišel jsem se udat, přiznávám, předevčírem mě pustili z ochu. Tak jsem si chtěl přilepšit na začátek. V autě máte bez pochyby policejní databázi, ve které je každý profil. Moment, on se přišel, co jako udělal? V autě, tady? Tady? Tak podle počítače, z kterého Casey ho opravdu z basy pustili předevčírem, seděl za bankovní loupeže v oboru, byl známý jako expert na trezory. No tak jo, tak jako přišel se zuda, tak jako mám tě teďka jako zatknout nebo co? Dobře, tak jo. Je to otec Caseyho, předevčírem pustil z lochu, přilepší na začátek. Tak jako, ale moment, jako co nám to teďka říká? On se přišel udat a chtěl si přilepšit na ten začátek. Dobrý, tak mám tě jako zatknout teďka, jo, tady předevšema, tak jo. Počkej, jak? Obvinil jste nevinný. Vždyť on je vinný, Ježišmarja. Když teďka se přišel udat, tak já si vinný, že vykradl nějaký trezor. Cože? Tak teďka tomu ale vůbec nerozumím. Moc mě to teďka nadalo logiky. Já budu muset teďka chvilku přemýšlet, aby si to dala trošku dohromady. Mně teďka ještě došlo, že ten trezor byl vypáčen násilným způsobem. Tady tento otec Casey seděl za to, že vlastně vykrádal, a teď mě ještě napadlo, že ten jeho syn by mohl být ten, koho hledáme. Každopádně pojďme se tam podívat, já nevím, jestli to budu muset teďka splnit úplně celé od začátku, že budu muset jít k tomu a k tomu první, než se mě spavnou ti týpci tam u té věže. Pojďme ještě obvinit, což mě napadlo teďka, protože nic ničeho tam není, jo? Nic ničeho fakt mě nenapadá, co by v tom mohlo být. Takže pojďme za tím Petrem tady, takže se nám to nespavlo, nejedeme za Petrem. Budeme to muset celé od začátku proletět asi tady, což je celkem škoda. Takže mě to bude stát zase celkem hodně času, ale vás jenom střih asi tak sekundový. No nic, jediné, co mě napadá, tak prostě, že to udělal tady tento týpek, tak jdem ho obvinit. Je to Petr Casey, vlastně syn toho Caseyho, kterého vlastně propustili z toho vězení, takže ho obviníme. Ano, byl jsem to já, táta mi slíbil, že se na nic nepřijde a kdyby náhodou, tak to vezme na sebe. Dobře, zavřem tohle, máme dalšího obviněného, dalšího takového zlodějíčka. Zase tam byly peníze, buď je to manželka nebo peníze, jak jinak. A teďka vlastně nás budou čekat dvě poslední detektivky. A nezapomeňte teda hodnotit v té anketě, co jsem teď dal do popisku,
Každopádně děkuji, že jste koukali, sledujte naše starší novější videa, také zanechte like nebo odběr, jo, like zase button, klikejte, ať to tam pořádně naspavníte. Nicméně vylosování soutěže bude zhruba tak za týden, takže jenom abyste byli tak v obraze a pak ještě to napíšu teda tomu výherci do komentáře. Pak se domluvíme ještě na facebookové stránce CS Gamesplay, mu řeknu, ať tam napíše, no a člověk, co vlastně vyhraje, dostane ten oranžový Infernus. Každopádně nebudu to prodlužovat, díky za sledování, mějte se, zdarec.